Ten svah ledových slují, kde teď stojíme, tak je nesmírně zajímavým územím z hlediska utváření terénu, z toho geomorfologického i z hlediska živé přírody, protože tady například roste 550 druhů vyšších rostlin, což je velice značná hustota druhů na jednotce plochy. Tady existují výdechy studeného vzduchu, tady jsme u jednoho z těch nejdůležitějších a nejsilnějších. Můžeme se tady prohlídnout například i ledové rampouchy a vidíte, že v tom svahu už sníh není, ale tady kolem těch výdechů studeného vzduchu ten sníh se drží. A v létě, když je třeba tropická noc přes 20 stupňů, tak tady v tomto místě vytéká studený vzduch, který má teplotu 5-6 stupňů nad nulou. Tak, teď se doufám dostaneme do jedné z nejhlubších jeskyní zdejšího pseudokrasu. Trošku si připrav jako v Beskydech, tady máme takové podobné puklinové jeskyně. A tady jsou takové proto záclonky z ledu. Takže přece jen tady nějaká výzdoba je, i když není vápencová, ale tady takový ledový sintr. A malilinkaté záclonky, tak tady musí mít někdy i nějaké krápničky ledové.